Takže máte další dotazy? Já teda bych se vrátila k tomu bodu, který jsme navrhovali v zařazení do programu dnešního jednání, který jste nám jako koalice vládnoucí odsouhlasili. Chci se zeptat, jestli, když je tušení nějaké usnesení, že budeme pokračovat v jednání, jestli rada města hodlá jedna zástupce Českého občanského spolku los na obsazení kontrolního a finančního výboru i našim zástupům. No, já se zeptám, aby nemluvil jenom já, Vladimír, těžko mi něco říct. Ale ne, já samozřejmě mám odpověď. Já jsem si názor tady několikrát řekl. Zatím jsem ho nezměnil, tak já si myslím, že míč je na naší polovině, protože co se týče mě překvapuje to, že jste nezměnil svůj názor za 3 roky naší práce v tomto zastupitelstvu. Myslím, že dneska jsme naší konstruktivní debatu opět předvedli a není to poprvé. A vy se stále točíte na tom prvotním prohlášení, které bylo sděleno, ale na základě toho, co probíhalo před volbami, ta kampaň, která byla vedená občina. Ne, nechte mě prosím domluvit. Já už jsem to chtěla říct teď. Minule, když jste to vytáhl, tak to říkám dneska. To naše prohlášení bylo reakcí na poměrně nevybíravé ataky vůči našemu spolku před volbami, kdy pan starosta, promiňte, to tady vytahuji znovu, chodil pan starosta po městě, chodil v některé domy a dával na webové stránky tyto fotografie s patřičními dovědky, jak to tady bude vypadat, když bude vládnout los, takhle budou vypadat fasády a vrata. Takže tato volební kampaň nám přišla značně neetická, my jsme takovou kampaň nevedli a z toho postupu vyšlo naše prohlášení, které jsme sdělili na ustavujícím zastupitelstvu. Vy jste si ho vyložili tak, že potíráme demokratické principy voleb, tak to vůbec nebylo. Bylo to pouze reakce na postupu pana starosty, říkám to tady na rovinu, a za tu dobu se prostě, za ty 3 roky, co tady pracujeme, jsme se k této záležitosti nevraceli, vzali jsme to jako prostou čáru a že budeme pracovat, tak za to jsme byli zvoleni. A to se domnívám, že tady celou dobu předvádíme. Takže mě překvapuje, že vy vůbec neberete v potaz ty 3 roky naší práce. A s čistým svědomím říkám, že pak vykonáváme svědomitě, myslím, že jsme vždycky na jednání zastupitelstva připravení, a vy přesto řeknete, že se vracíte na ustavující zastupitelstvo a nic jiného. Tak to je můj názor na to, co říkáte vy. A jsem Já bych diskutoval. Co vám tedy platí v tom prohlášení, abyste ho zformulovali tak, jak jste teď naznačila a prostě to tady přeprohlásila, že to tak je, že k tomu došlo prostě. Říkáte jinými slovy, že toto prohlášení na ustavující schůzi byste prohlásili, že nebudete spolupracovat s vedením pod vedením starosty Bartoše, už neplatí, nikdy to nebyla pravda. To jsem neřekla. To nebyla pravda, že prostě nějakým způsobem toho to anulujte. Paní inženýrko, já na to řeknu jenom jedno. Já nejsem v tomto případě, nemám zájem na konfliktu. Nebudu vůbec komentovat to, co jste prohlásila, to zdůvodnění. Mám samozřejmě tu odpověď na jazyku, ale z určitých důvodů, že i hledám řešení, tak nebudu tomu oponovat. Pokud mě požádáte, já se k tomu vyjádřím. Ale nechci se to vyjádřit, protože to by byl konflikt. A tu věc prostě můžeme uzavřít a já doporučuji našim zastupitelům, aby znova tuto otázku otevřeli při jednání rady. A nebudu reagovat, kdo na koho co vyfotil, kdo co kdy řekl. To je naprosto zbytečný a já bych nosil si svoje vidění světa. A to nebudu teď říkat, abych to zjednodušil. Souhlasili byste naši zastupitelé s tím, aby jsme se k této otázce vrátili při nejbližším jednání rady? Takže ano. Já se domnívám, že tady to jednání teda mezi koaličními stranami a opozičními stranami nemusí vycházet z iniciativy rady, ale může to být iniciativa
kohokoliv. My si to vracíme opakovaně. Kdykoliv se to dostane na program jednání, tak vy to na ten bod vůbec nezařadíte, ten program. Já tak jak se o tom máme, aby si se o tom máme pozorovnice. Tak jsme to dneska zařadili na bod jednání a vůbec nikam bychom se nedostali. Jen bychom se tady tak ještě 15 cílech měli jste okamžik tady pohádali. A nedostalo by to k ničemu. Tak to jsme tady zapomněli spoustu zastupitelstv, jak ty zastupitelstva tady probíhaly. Jsme se tu hádali. Ano, já myslím, že jo, to je že úplně ne. Tady je to, jako teoreticky by to mělo být o nějaké demokracii a o základních principech demokracie. Já s toho nevím dohovy, určitě. A úplně tam, kde se respektují základní principy demokracie, třeba je to nějaká samospráva, kde dokonce vládnou komunisté, ne nějaký skrytí nebo bývají, ale ti, kteří se k tomu komunismu hlásí, tak klidně opozici, a i oni to považují za demokratické, dají vlastně zastoupení v pracovních orgánech, které jim náleží. To znamená kontrolovat. A plus, pokud jsou tak demokratičtí, tak tam dají i další věci, nejenom kontrolní výbor, ale i finanční výbor, aby se všichni mohli demokraticky podílet. U nás vyčistí na Vltavou poslední tři volební období tohle to neplatí vůbec. Prostě neplatí. A každým tím krokem, kdy o tom diskutujeme vy jako vládnoucí skupina, to jenom potvrzujete, že pro vás prostě takovýhle přístup vedení města není. Že je vám to zcela cizí. Jako já, když řeknu za nás, za zastupitele naše, tak my to už dlouhou dobu víme, přesto se nevzdáváme, jednáme s vámi, dokonce jsme měli jednání nějaké s panem starostou, kde něco podepsal, potom bylo zveřejněno něco úplně jiného v českých novinách. Víme, že je to zřejmě boj s větrnými mlýny, ale prostě my fungujeme standardně a demokraticky, takže ten zájem určitě máme, ale jde o to, abychom se dohodli a když si na něco dáme ruku, anebo třeba ještě podpis dokonce, tak, že by se to mělo držet. To teda ještě za mě za kolegu. Tak, na to musím teda říct já, ale u těch krátů se jsme směřovali k závěru, že neřekl bych tohle, protože tady podle slovo za poslední tři volební období, tak já můžu dojít nahoru a přinést desky, kde si pečlivě uchovávám svoje výzvy ke spolupráci. Můžu říct, že jsem rozeslal za předchozí období desítky a desítky, možná, že to je stovka, já si to zrovna nepamatuju, ale návrhů, které v jednom volebním období mi došly s jednou konstantní odpovědí. Děkujeme vám za vaši nabídku, kterou však v současné době nevyužijeme. Tím zametám ty roky, ty tři volební období. A co se týká posledního volebního období, a nejenom toho, ale i předchozí, měli jsme, já už to pamatuju, několik schůzek, kde jsme prostě se snažili nějakým způsobem na tom dohodnout. A není to všechno jenom dohoda o starostovi, ale je to taky o to, o těch lidech, kteří jsou tady za nás tedy. Jo. Čili my jsme se pokusili minimálně několikrát navázat, ne s OSEM, ale s ODS nějakou spolupráci. Nedospěli jsme prostě k závěru a proto jsem řekl, že bych doporučoval, nic si ho nemůžu udělat radě města, ať se k této otázce jak si vrátí, ať to zváží, ale v tuhle chvíli to asi nevyřešíme tady. Protože to je vleklý problém, hlubší trošku. Já to vítám, že někdo možná má zájem. A je to někdo, zkuste říct. Vy možná, vy jste vždycky říkal, že máte zájem, že nevíte, co vám řeknou kolegové. No, jako na to by bylo fajn se fakt udělat nějakou diskusi a říct rovnou, tady já nevím, pět lidí zvedne ruku, proto jděte do háje, nebudete se s váma bavit. Vy tady třeba řeknete někteří, kteří máte zájem jednat, jako třeba vy. Jo, tak jsme pro, tak se domluvíme. Ale když to vytáhneme tady na zastupitelstvo a nemáme předtím žádné jednání, kde bychom se fakt dohodli na nějakém postupu, tak mě je to osobně strašně líto. Protože víc lipčický písek jako nebudeme tady parcelovat na nějaký kousky. Ne. Já si myslím, že většina z nás má zájem dělat něco pro naše město, pro občany. Ne nějaký osobní, ale opravdu takový ten entuziastický. Já jsem jenom chtěla říct jenom takový dovětek, jak můžete říct, že po tři volební období to bylo jinak. Víte, já si pamatuju, že minulé volební období jste poměrně podstatnou dobu byla předsedkyní kontrolního výboru. Podstatně dlouhou dobu, tak nemůžeme přece říct, ne chvíli, to bylo několik let, pokud vím. To bylo půl roku. To bylo půl roku, ale se to bylo, ale byla.
byla. Tak jak můžete říct, že tři volební období to nenastalo? No jistě, protože kdyby tam to nastalo pod určitým tlakem, vy to dobře víte, té faktické jaksi situace zastupitelstvu, že jste to odsouhlasili, ale opravdu jenom na tu chvilku. Co se stalo po volbách? Pokud byste měli tento přístup, nechceme kontrolovat sami sebe, ale chceme být kontrolováni někým jiným, tak prostě byste bývali umožnili na začátku minulého období to, aby se tam zapojili i zastupitelé další, nejenom abyste si kontrolovali sami sebe. Jde o ten princip, který ten půl rok nebyl, ale vy jste potom pojali jiný názor, nebo vaše většina, nemyslím to na někoho osobně, a ta jednání opět nikam naší tři roky nedospěla. To jenom chci konstatovat, že tak to opravdu bylo, to jsou fakt. Já bych požádal. Ještě bych řekl, jste úplně zapomněla, kolikrát jsme jednali o volbách a spolupráci. To určitě. To jste řekl, že úplně zapomněla. A to je to určitě, protože vy jste řekl, že budeme spolupracovat, ani se bude vše. Já bych poprosil, že to má něco. Tak je to skončí. My jsme chtěli koaliční spolu s vámi. Vy jste na to nechci zkusil. Není zastupitel to o tom, aby jsme si teď dokazovali, Vítku, prosím tě, ale zůžel bych záběr. To by jasný. Já se asi tady mezi tím musí schát několik kromů hlavy, který jsem podobně musí zkrátit. Takže ty děkuji. Mám ten, ta skvěleza je pokročila, že si něco vzpomenu. Za prvý tady to od vás zaznělo, že tady jsme jednáme nedemokraticky, já si myslím, že tady jednáme vždycky jednokraticky, že se tady hlasuje. To, jak je udělána na konstratek, tak dopadá prostě nějakým způsobem. Ale že by to tady bylo nedemokratické, by se prostě nedomítalo. To je jedna věc. Jednání, myslím, že nějaká probíhala, bavil jsem se tady s Jirkou Sovkovem, s vámi jsem se v nějaké skupině viděl, s paní Velešovou jsem se viděl. Nikdy to nedospělo. Na jiná témata nedospělo to k tomu, že by to dospělo do formy nějaké spolupráce, ale byli jsme schopni si sednout a vyříkat si tam nějaké věci. To říkám, že se nenapravil. Ale... ale prostě nějaký jednání byla. Jak vidíte, když se tady vždycky jako probírá, že tadyhle teda ta vládnoucí skupina tři období tady něco dělá, já tady žádný tři období nejsem, já jsem tady poslední tři roky, a celý ten začátek toho období teda začal tím pro mě šťastným vaším vystoupením. A to se to věci se přátelé, pojďme buď změnit téma, nebo ukončíme jednání. Nechám to ještě pozitivní akorát. Já si myslím, že by bylo hezké, kdybychom stavili na platné statutu Českých novin, který dostali ostatně až po volbách, kde se píše, že jsou zastoupili všichni, na čem jsme se všichni shodli, tak bych tam asi začal, co byla na té schodě. Z listopadu na 14. Bylo spálené už v listopadu 2014, to je spod někoho. Takže já vám asi poděkuju, aniž bych zlehčoval si poslední, to beru na vědomí. Protože nemůžu přijmout usnesení, ale budu to na vědomí, beru to i ostatní. Děkuji vám a věřím, že se sejdeme v prosince. Děkuji vám. Děkuji vám. Děkuji vám.